Venku je teplo, že by člověk klidně mohl pít ve 2 hospodách zároveň a ty si možná lámeš hlavu nad tím, jak dostat svého pejska konečně do vody, aby plaval. Jednoduše nenutit ho. Lidé vymýšlí různé způsoby, jak dostat svého pejska do vody. Například vezmou pejska do náruče, odnesou ho do prostřed řeky, položí ho do vody a aby plaval. Nebo ho postaví do vody, šplouchají na něj vodu a čekají, že si tak pejsek snadno vodu zamiluje. V nejhorším případě toho pejska do vody prostě hodí. Ani jeden z těchto způsobů pejska nenaučí mít vodu rád, aby se na ní těšil. Jednoduše zvolte metodu toho, že půjdete například na mělkou vodu, vlezete si s pejskem nohama do vody a ukážete mu pomalu, postupně, že ta voda je fajn, že si tam může hrát a že ho to příjemně osvěží. Dejte pejskovi čas, může to trvat dny, týdny, ale i měsíce. Není kam spěchat. Výsledek za to určitě stojí. Tak si užijte letní dny. Ahoj!